Ahoj, děti! Strana 42 je zakončena pátým cvičením, což je slovní úloha, kterou určitě zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video a já už se těším, až si porovnáme řešení. Tak jdeme na to. Ještě jednou to vypracujeme. Nejdříve, co jste dělali? Četli zadání a potom zadání slovní úlohy. Tak jdeme si to přečíst. Přečtí graficky znázorní a úlohu vyřeš. Polohu znázorněných čísel na číselné ose odhadní. Odhadní, tak to jsme ještě nedělali. Uvidíme, jak jste se s tím popasovali. Školní recitační soutěže se zúčastnilo 43 chlapců. Dívek se zúčastnilo o 9 více. Kolik dívek se zúčastnilo recitační soutěže? Je zde. Otázka musíme potrhnout. A pozor, začínáme už tady. Kolik dívek se zúčastnilo recitační soutěže? Pokračovali jste tady doplněním zápisu. Chlapci, takže zúčastnilo 46. O, ne 46, 43. Nevím, kde se mi to tam vzalo. 43. Dívek se zúčastnilo o 9 více. Tak, o 9 více. Výborně. No a máme polohu znázorňovat. Odhadní, jak to mysleli? Proč odhadovat? 40. Aha, já už tomu rozumím protože tady ta osa je rozdělená po desetí a už tady nejsou jednotky, takže ty jednotky musím odhadnout. Takže 10, 20, 30, 40, ale já tady mám mít 43, takže tohle by bylo tak 45 v prostředku a 44, tak takhle někde. Tady je 43. Takže ještě obtáhnu, no ale o devět více, když tady nejsou znázorněné jednotky, tak to teďka nebudu zanášet na tu osu, znázorňovat. Nejdříve si to vypočítám. Takže o více znamená přičítat o devět plus 9. Mhm. Takže 43 plus 9 rovná se, ano, 50. 2. Tak teď to znázorním. Takže tady bylo 40, takže tady je 50. A 2, 1, 2, tak to bude někde tady těsně. Takže 52. Ještě obtáhnu. No a pustíme se za chvíli do odpovědí. Otázka byla, kolik dívek se zúčastnilo recitační soutěže? Recitační soutěže se zúčastnilo 52 dívek. A teďka se mi zdá, že by se mě nemuselo vejít na ten řádek celé, takže já vypustím recitační. Takže napíšu jenom soutěže. Uvidíme. Soutěže velký s, tam se zhoupnem, jsou tě že a teďka háčky. Soutěže se zúčastnilo. Pozor, tady je dlouhé U, ale s čárkou zúčastnilo, jo? Dohromady, takže z U t ní ní měkké i, zúčastnilo 52 dívek. Hm? Dívek. Tam je měkké i. Dívek. No, to recitační, asi bych s tím měl problémy. Na konci tečka. Tak. Jejich řešení máme, máme výpočet, no tak tady to má ještě detailní, detailněji znázorněno, no a tady to udělali recitační soutěž, že se zúčastnil 52 dívek i s tím slovem recitační. Mně se to tam nevešlo. Možná, že někdo píšete ještě menším písmem, takže se vám tam vešlo. Ale výsledek, to je důležité, ten máme stejný, že ano? Výborně.